Někdo si koupí hlídacího psa, někdo loveckého, někdo vodícího. Někdo píše latinkou, někdo azbukou, někdo brailem. I když děláme ty samé věci, každý to zkrátka vidí trochu jinak. A nebo to nevidí vůbec. Je zrakový handicap opravdové neštěstí? Čau, já jsem Rachel, jsem z Prahy, je mi 21. Tak já se jmenuji Cilka, je mi 20 let. Jsem nevědomá od narození. Už teda od narození bylo jasný, že budu mít určitý zrakový omezení. Nebo jen jiný pohled na život. Ze všeho nejvíc mě baví klavír. Jedna z mých oblíbených aktivit je háčkování. By Spy Company. A jak to vidíš ty? Již brzy v kinech.